Víš, co je to vodní stopa? Vodní stopa je množství vody, kterou spotřebuješ. Vzniká, když se sprchuješ, piješ, spláchneš, vaříš, pereš a tak dále. Průměrně je to 90 litrů za den, ale je to všechna voda, kterou skutečně spotřebuješ? Průměrná vodní stopa na člověka je totiž ve skutečnosti 4500 litrů za den. Jak je to možný? Existuje totiž obrovské množství vody, které se spotřebuje pro pěstování a produkci potravin, výrobu produktů a různých dalších služeb. Dáš si rád sáček chipsů? Voda, která je potřeba k výrobě jednoho balení, je přibližně 1040 litrů. Ranní cereálie s mlékem? Na jeden jediný litr mléka je v konečném součtu potřeba asi 1020 litrů vody. Na vypěstování kilogramu pomerančů potřebujeme 560 litrů vody a na kilogram brambor to je 290 litrů. Na výrobu jednoho bavlněného trička, co máš na sobě, je potřeba až 2495 litrů vody. Od pěstování bavlny, její barvení, až po samotnou konečnou výrobu. Za 2 měsíce je tvoje vodní stopa průměrně 270 tisíc litrů vody. To je tolik vody, že bychom téměř naplnili jeden 25-metrový plavecký bazén. Snižovat naši vodní stopu má tedy obrovský smysl a velký význam pro naši budoucnost. Napadá tě proč? Zkus si to spočítat. Jaká je ta tvoje vodní stopa? Je menší nebo větší než průměr? Jaká je vodní stopa potravin, co sníš za jeden den? Jakou vlastně mají vodní stopu další věci, které máš nebo používáš? Od svého telefonu, notebooku, tvých oblíbených tenisek, mikiny nebo batohu. Zamysli se, spočítej to a zapiš si to do pracovního listu. Navrhni prezentaci, myšlenkovou mapu nebo TikTok video a pokus se vysvětlit, co to je vodní stopa svým kamarádům a rodičům.